Jo, Samečka, ještě zahrát. Pojď, ještě pořádně, pojď. To si děláš, prdel. Ne. Pičo. Samečka! Pičo, vole! Pičo, mě opět brzou roky, vole! Vole, celé tělo, vole! Hej, ty pičo, vole! Hej, opět brzou, vole! Pičo, vole! Žino, ještě nepete, vole, ještě. Hej, ty pičo, vole. Hej, už mě úplně umrzal nohy, vole. Hej, vole, já vás pak mrzám, vole. Pičo, vole. Au, vole. Hej.